Z čeho mám od Signetu opravdu velkou radost, jsou jejich olova, nebo respektive celý jejich olověný program. V nabídce nalezneme několik druhů olov, konkrétně 7 druhů. Dvě olova jsou inline, je to taková placka a koska. Tyhle olova jdou použít klasicky jako inlineový olovo, kdy vlastně středem olova, ve středu olova je hadička, protáhnete šokáč, je hotovo. A nebo inline olova jdou navázat s systémem odpadávacím. Pak jsou tam olova tvaru dumpy, pak jsou tam klasický kosky, flatpíry, což jsou takový placky. A asi mezi rybáři a i mnou nejpoužívanější jsou dva druhy olov. Je to olovo Distance, který je určený, jak už samotný název napovídá, na daleký házení. Vyrábí se v několika gramážích. A olovo Klinga, což si myslím, že je mezi rybáři celkově asi nejpoužívanější olovo. Hodí se, dá se říct, do každý možný situace, krom extrémního dalekého vodhozu. Vyrábí se i v nejtěžších gramážích. Nejtěžší gramáž je 284 gramů, což rybář nebo kaprař využije především při lovu ze zavážky na velké vzdálenosti anebo při lovu na řece. Takže super olovo. Tohleto olovo Klinga ještě hodně rybářů používá, takže má v sobě takový výlisek z obou stran a do toho výlisku si dá rybář pastu, takže si dělá takovýto místo kolem nástrahy ještě atraktivnější. Takže volova jsou fakt jakoby peckový, mají krásnou povrchovou úpravu, která na nich drží, musím zmínit, velký očka na obratlících, nezloběj, tím pádem nezloběj ty obratlíky v závěskách, krásně tam sednou, při dalekým odhozu to velký oko v závěsce, to olovo pak visí kolmo k závěsce, není nějak vykloněný, takže fakt za mě špičkový olova na trhu. No a všechny možný druhy, varianty, gramáže, celého olověného programu od Signetu najdete u nás na e-shopu.